Ahoj, jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau! Dneska tady máme vánoční oby ze školy. Vánoční oby ze školy jsme ještě neměli, takže jsem ráda, že jsme našli aspoň něco, nějakou premiéru. Dneska jsem tady taky pohozená do červený, už máme po Vánocích. Doufám, že jste dostali všechno, co jste chtěli. Já asi jo. Novýho na sobě nemám, ale to vůbec nevadí. Ale jsem, jakoby, jak to říct, sladina jak v reálu do červený, tak i v Robloxu do červený. Takže doufám, že se vám to líbí. Když tak hoďte like a máme tady učitel, který se tady směje jak nějaký Santa, ale zní to teda dost divně, ale dobrý. Jack Magor. Jo, jinak máš stromeček, které mají velice dobrý. Jinak zajímalo by mě, zda ve školách, ještě nebo ve třídách, děláte vánoční stromečky nebo zdobíte. Já si pamatuju, že za nás jsme to dělali, že jsme měli svůj vlastní vánoční stromeček a tak. Takže doufám, že to děláte i vy, protože to fakt okouzlující. Já se taky pamatuju, že my jsme to taky dělávali, no, ale nepamatuju si už moc, jestli jsme ho i ve škole zdobili, anebo jestli ho automaticky přinesla vždycky učitelka, jako z nějakého kabinetu nebo takhle. To si vůbec nepamatuju, ale vím, že jsme ho vždycky nějak měli a najednou se tam vždycky objevil, to je jediné, co si pamatuju. Když bych řekla, že Vendovi to bylo v těch letech totálně jedno. Jo, to teda bylo. Takže možná proto to ani nevnímal. Takže tak, jako Matě si fakt... Matě si pamatuju, na základní škole, na střední už jsme to myslím, že nedělali. Tam jsme si jako asi něco dali, ale ne stromeček. Takže tak, jdeme dál, celkem mě trošku otravuje, teda hodně mi to asi otravuje, ty šipky vpravo a vlevo. Jo, ty jsou hrozně otravný teda, no. Ty jsou ale... jakože fakt otravný, já chápu, že chtějí jako upozornit na to, že si to člověk může koupit, ale myslím si, že zrovna v obličkách je to fakt úplně jedno. Prostě dělej, jako... kup to. Přesně tak, ještě k tomu, jak to tady máte, jako ještě tady daný, jo, jako... Zajímalo by mě, kdo to kupuje. No, to je pravda. To vůbec nevím, jinak teďka jsme šli vlastně chodbou, my se vůbec nevěnujeme tomu oby, ale zároveň tady máme takovou jakoby knihovnu a zároveň jako studovnu bych typla, něco takového. Jo, určitě. Tady máme, počítače, tyjo, než ne, trošku si říkám, ty bogu, je to fakt daleko, jestli tam vůbec doskočím, a ono zatím jako jo, opět, Venda se rozpad, ale máme tady opět vodu jakoby na té chodbě, než ne, trošku ta hudba je v celku nahlas. Já ji mám teda v pohodě. Jo, já si mi teďka dala míň a je to ideál, teď je to ideál. Jinak zase voda jakoby v tomhletom, proč zrovna vždycky voda je na chodbě? No prostě praskly trubky. Praskly trubky, no sakra, proč jsou trubky na chodbě, že jsou viditelné, nejsou většinou bez dech? Jako jak kde? U některých třeba školách to právě není takhle, no. Já bych čekala, že právě to jako už budeme jako někde dál a ne, že za Krále Klacka, kdy máme ještě trubky venku. Jo. Co to? Umřel jsi? Všichni tři jsme tady umřeli. Já ne. No, já vím, všichni tři kluci právě. Protože všichni jste chtěli jít jakoby tou nejkratší cestou, než ne, já jsem se divila, že já jsem to jediná dala, ale to nevadí. Teďka jsme někde jako dalo by se říct zase v nějakých šachtách s různýma zelenýma vodama a tekutinama a musíme se zase bocat dostat strašně jako daleko. Máme teprve 14 stageů z 51. Dobře. Je to celku dlouhý, což je celkem originální, bych řekla, protože většinou je to teďka poslední dobou dost krátký a je to takový, že to za chvilku máme jakoby přeskákaný, ale super, že tady je to fakt v celku dlouhý. Celkem mě zajímá, jako jestli se kam se až dostaneme, nebo spíš kde se jako všude objevíme. Tady máme takový menší labyrint. Dobrý, no. Dobrý, já jinak jsem chtěl říct, že ty zelené věci, tak to byly prosím tě odpady z jídelny určitě. My jsme to našli, super, odpady z jídelny, jo, ale vůbec bych se jako nedivila. Týpek spadl, Umřel. Škoda, já chtěl bych ten učitel. Já se vůbec jako nevím, teďka jsem v jídelně, kde je láva. To je velice originální, myslím to teďka ironicky samozřejmě. Jo, počkej, my jsme teďko v té jídelně, to je ono, vidíš, já to fakt říkal správně, odpady z jídelny. Jako jo, moc jsme tam nestrávili moc času, to nevadí, ale jako je tady fakt hodně červený, všimli jste si toho a Venda v celku hodněkrát už zemřel. To se mi nelíbí. Mě mrzí, že nemůžeme počítat, nebo že nemáme na počítání smrti. A co tě na tom mrzí? To vůbec, no, jako všechno. My máme tým, bedny a jasný, tělocvičná klasika, jasný, taková opičí dráha. A Maki dráha, při který jsem umřela, ano. Hold, tady by měla být třeba ta láva, bych pochopila. Zrovna v té tělocvičně, jakože nesmíte šlápnout na tu Zdám? Já si teďko maky říkám, jestli jsme náhodou tohoto už nikdy v minulosti netočili, tyjo. Jo, teďka, ale je možný, že náhodou, jestli třeba tohleto jenom někdo neskopčil, tuhletu no, část. Je to možný. Přijde mi, že tohle jsme už skákali, jo. Taky mi to právě přijde. Tahle ta tělocvična. Lidi, napište nám ještě tak do komentářů, jestli si myslíte, nebo jestli, jako, jestli třeba i víte, jestli jsme náhodou tohoto už netočili, nebo jestli taky nemáte ten stejný pocit jako my, protože nám to hrozně přijde. Jo, tahle tělocvična rozhodně jo. Takže jenom tak trošičku se toho právě obávám, no, jako jestli jsme to už netočili, ale tak jako co už, no tak se to natočíme znova, no. Ale tak vánoční to ale podle mě nebylo. No to nebylo, no, ale to může být jenom ten začátek. Teďka mě to taky napadá, že vlastně někdo to přejmenoval, aby vlastně zase byl jako v trendech teďka o Vánocích, což jako vůbec bych se nedivila, že jo? No že právě. Že někdo takovýhle udělal. Doprčic, nic jsem se toho skoro nedotkla, fakt. Ne. Jako, nejlepší by bylo na tom, kdyby jsme v podstatě vedle toho jména, když dáš tab, měli právě, my tam máme napsáno, na jaký jsme stage a kolik ano. Máme vinů. A my tam u toho nemáme napsáno, že bychom jako získali vin, že bychom to dokončili. Takže teoreticky to je jediná možnost, jako je to, pravda. Že opravdu, jak říkáš, že někdo to skopčil, anebo jenom vyresetoval data a máš to tady jako od začátku jako znova. Vánoční. I to je možný, ale těžko zase říct. By pak neměl takovou tu reputaci, že si vím, že by to celý smazal a to. Já to by zase nevím. Jako hrozná škoda, ale jako vůbec bych se nedivila, kdyby to někdo udělal, jo. No právě, již má 32. stage, teda jako furt neustále máme teda jako toho dost před sebou. I když, hele, jako trošku mě nasvědčuje to, že to možná je skopčený kvůli tomu, jak ti tady všude blikají věci za Robuxy, aby si to koupil. Jo, no to je pravda. Takže rozhodně bych řekla, že to bude skopčení. Ale vůbec nevadí, aspoň si dáme nějaký to obíčko po delší době. Jako je pravda, že po delší době máme nějaký takovýhle obíčko, takže vůbec nám to... Vážně? Vážně. Ano, vážně. Já bych řekla, že jako ta škola je obecně jako zamořená. Zamořená. Lávou. Odpadama z té jídelny. No jako jo. Jako jo, protože já nevím, proč vždycky mají tendenci dělat různý takovýhle jako školy. Hlavně školy. A po případě školky ještě. Že jsou totálně úplně pod vodou, pod lávou, v hnusech a to tak. Víš co, ukazuju nám tu klasiku, jak vypadají normální školy. Možná. Já bych to když už, tak třeba kdybych jako stavěla nějaký takovýhle oby a byla bych takový ten typ člověka, který ho to baví a umí s tím, což nejsem, tak bych udělala spíš jako zamořenou školu třeba houbama. Já myslím, že řekneš něco jiného, ale dobře. To nevím co, možná to ani vědět nechci. Ale jako něco takovýhleho třeba. Víš, jako něco originálního, že všichni všude používají hlavně vodu, lávu, nějaký zelený slice. Aha, nevím, proč jsem si teďko myslel, že točko je to úplně stejná stage, jako byla teďko před chvilkou, no nevadí. Nedotýkej se papíru. Proč? Umřela jsem. Jo, on nás pořezal, takhle to dělá, ne? No, možná jo, možná ne, to nevím, nebo byl toxický. Takový to, fuj. Papír. Co? Tady se nebudu teďka dotýkat těch hlaviček, to je taky nástražná past. Tady prostě chceme jenom gumy. Ano. A učebnice, knížky, sešity nebo něco takového. A opět láva. Jak originální. Jak originální. Ještě k tomu ty skřínky, vždyť už by dávno byly úplně v trapu. Ježi, já jsem zase umřel. Benda zase umřel. Co to a momentálně je? Se nacházíme venku a je tam láva a sníh dokonce. Jak tam může být láva a sníh, prosím? To nevím, ale je to tady všechno zasněžený. Totálně. Jako některé věci prostě nedávají logiku, ale jako chápu, ne vždycky by to mělo dávat logiku, ale tak aspoň trochu. Nebo jsme divní. To možná bude ono. To je ono, no. To bude ono, že nad tím jako moc přemýšlíme. Tude ne, tudy taky ne, takže červenou. Mě to trvá díl, takže chápejte. Žlutá. A prosím, že by to byla modrá? Ne, tak to bude červená typu. Jo. Červená. Já jsem teďko čekala, že jsi to řekla na schvál, protože jsem tam u toho byl. A zvládli jsme to. Jo, tady můžeme restart, tak to nechcem. Dal se nám teďka vin. Jo, máme tam první vin. No, tak aspoň. Rozhodně to bylo skopčený. Byla to taková jako rychlá verze, sice nic vánočního vlastně tam nebylo, krom toho učitele vánočního stromku. Celkem trapný. Nevadí. A vlastně jako týzy mi venku. Jo, ještě to. Do příště se najdeme něco lepšího, nebo to někdo vytvoří. Nevadí, my se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.